být tak na začátku, víš. Tyba, to má hrozný grip to auto. A to ještě, kdyby byli vepředu záru, stejný gumy jako vzádu, třeba.
tak to měl možná, víš co, buď třeba to nejde tak rychle, jestli to je to lepší nebo lepší prostě. Já to musím jako dřív, vole, rozumím. Tebe to nějaký jebka.